Dělní vůz, ve kterém se právě nacházíme, je posledním dochovaným vozem původně 8-vozové soupravy určené pro císaře Františka Josefa I. Celá souprava byla za kratší dobu než jeden rok vyrobena v továrně Františka Ringhofera na Smíchově. Vůz sloužil císaři až do konce jeho dní a posléze byl získán Československou republikou, kde vozil prezidenty a státníky. Vůz je oproti standardním vozidlům té doby zcela výjimečný svou úpravou a svou výzdobou. Když se rozhlédneme po interiéru, vidíme zde jak kvalitní dřevořezby, tak ornamenty stlačené kůže a naprosto zásadní exkluzivitou tohoto vozu jsou tři nástropní olejomalby, které namaloval slavný malíř konce 19. století František Ženíšek. Mimo jiné právě tyto tři olejomalby byly tím důvodem, proč v roce 1919 Československá prezidentská kancelář si přímo o tento vůz rakouskou stranu požádala. Vůz sloužil až do konce 50. let v provozu pro hlavu státu, nicméně je nutné přiznat, že úplně ke konci byl využíván již minimálně. Zcela odstaven byl v roce 1959 a v roce 66 přešel do sbírky Národního technického muzea a od té doby je k vidění zde dopravních hlav.